Takže ahoj, já bych vás chtěla nepřivítat, ale spíš se vám představit. Já jsem Luna a prostě jsem začala natáčet, protože mě fascinovala LPS Nala. Koukala jsem se každý den na její videa, prostě podle mě nejlepší. Potom LPS Evelyn a LPS Lucka 1. Prostě jsem se ho musela založit. A zbožňuji natáčení, já jsem taky natáčela se vším. A abyste se nedivili, tak tento pečopák bude i v nějakých videích jako kluk a bude se jmenovat Richard. Ne, že se ponále opičí, má tam úplně jinou roli, ale prostě to tak je, no. Mně nic jiného nenapadlo a ty tvoje jména na jsou úplně skvělý. No, nevím, co bych vám ještě řekla. Třeba, že každý měsíc bude vycházet kecání s Lunou, jako má třeba kecání s Nalou. A o tom, co ten měsíc bude vycházet, nebo jaký budou speciály, nebo kdyby někdo věděl o nějakém svátku, třeba, že bude Halloween, Velikonoce, čarodějnice a tak mi to prostě napište do komentářů. Já moc tyhle svátky jakože nevnímám, ale pak je mám hrozně ráda. No a asi takhle. Prostě musím pochválit hrozně Nalu, protože se mi hrozně líbí, jak natáčí. Je to prostě skvělý a od ní nejlepší video to bylo navíc epizod, bylo to Královská tajemství, prostě jsou nejlepší. Mě to úplně fascinovalo, jako musím říct, že jsem i u toho Kence brečela, protože mi to trošku přirostlo k srdci. A tak, no. Nebo meme komiksy, ty jsou prostě podle mě hrozně vtipný, no. Tak já jsem se vám jenom takhle chtěla představit a ahoj.